Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás asi u 314. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jsem to úplně zapomněl zkontrolovat. My na ty čísla úplně nejsme, víte jak. Stropešín. Stropešín. 399. Nevím, jak ten název vznikl. Asi jim stropem propadl šín. Tím zazdravíme Lídu, která se na tohle nikdy nepodívá. Ano. Slavětice. Mm-hmm. To by asi známý, co? Dalešice. Dalešice, jo. Dalešice. Vodní nádrž Dalešice. Ne, to je elektrárna Dalešice. Elektrárna Dalešice, to je někde tady? Možná. Lovosice. Já jako... Znám jménem ty, ale nevím přesně, kde jsou, no. Dalešice, to je jedna z těch nejhorších, kterou máme. Tak to bude určitě někde tady. Ty jo, Dalešice je známá, no. No, nevíme, no. Třebušín. To takhle nenajdeš, ono je to docela malý. Ještě počkej. Dalešice. Tady to asi nebude, viď, u toho. Co ne, to jsou Nechranice. Tušinice. To je vždycky u těch lomů jsou, že jo? Ale Březno, Komořany, Litvínov. Ledvice. Bílina. Ona může být taky jinde, jo? Taky nemáme jenom tyhle cty. Na severu. No nevím, no. Dalešice, taky ještě jedna elektrárna u toho, u Hradce, že? Jo, ale to je jiná. Teďka si vždycky vzpomenu, kde tady je. Tadyhle. Opatovice. Tak jsme si udělali kurz, teda ten... Prohlédli jsme si všechny uhelné elektrárny u nás, kromě Dalešic. Lodní zastávka a Dalešice. Lodní zastávka. Dobře. No, tak to byly asi u přehrady, že jo? My jsme teda přímo... To je totiž přečerpávací, je Dalešice, že jo? Jo, Dalešice. Není náhodou dole u toho? U jaderní? Ano. No, jasně, že jo. Ježišmarja, ještě jsem tam nedávno projížděl. Tak, a my jsme tady někde... A to asi nebudou přímo Dalešice, koukám. To je Kramolín. To je Kramolín. No počkej, byla tam Dalešická vodní to plavba, jo, takže... A my jsme jako ve městě. Úřad městy se. Tadyhle vidím nějaký rozšíření. Smíšené zboží. No tak to... To nebude ono, viď? Ne, to ne. Je, vidíš, že je to... Pivovar. Filmový postřižiny. A sportovní areál. Dalešický pivovar, ten je ale známej, no. Ne? Víš, já jsem tady přímo byl? No vidíš. Byl jsem tady s Dušanem. Ale tady je to smíšený zboží, ne? Jo. Počkej. Pořád tady nepoznávám. Otoč se. Já se jdu zkontrolovat, jestli jsme fakt v Dalešicích. Teď tam byl to dalešický pivo. Jo, byla tam i zastávka. No nic, tadyhle je velká sýpka. To tě chci vidět. Sýpko. Ale tadyhle to mám projitý. Já jsem taky ztracený. Co se teď děje? No hledám místo. Hledám pivovar. Uvidím. Ten je tady. Že my jsme nad ním. My jsme tadyhle někde u tyhle tý budovy. Hele. Tak. A kde byla ta sýpka? Už tady není zakrstaná. Dalešice. To mají 3D rotundu. To je asi... Jo. Tak. Dneska nám to jde obzvláště rychle. To bude někde na Hradecku. Dobře. Mám takový pocit. Podle toho kamene, viď? Ne, podle baráku. Mladoboleslavsko. To je výborná, ta cedule. To jo, no. Hele, to je jak... To je skvělý.
To je odpověď na ty, na turistický cedule. Jo, jo. No, pěkný, to je pěkný. Pěkný. Tam bych nechtěla bydlet. To aha, jo. Já ne, pavouci, červotoč, všechno. A ty jsou v malých kamenných. No, ale ne tolik. Přepeře. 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 Oblíbené přepeře. Jsou oblíbený Dušanov. Mnichovou Hradici i Jičín. Ty jsou u Jičína. Jičín je 18. A Mnichovo Hradiště... Tady Mladá Boleslav. Mnichovo Hradiště... Přepeře. Akcio Přepeře. Hm? No jo. No jo, jsme asi tady. Bude tady slepá silnice. Co to tam mají? Tam prostě vede silnice. Vede nikam. Do skládky možná, koukám. Hm. Tak, Přepeře. 118 obyvatel. Mm-hmm. To je velký. Hm. Tady si udělali obláskový peklo. Hm. Hospoda. Krakonošová, že budeme někde. Oh. Oh, ten je pěkný. Oh, ten je fakt pěkný. Hmm. Ačkoliv z něj není skoro nic vidět. Budeme někde v Krkonoších. Nemusíme být, ale asi budeme. Hmm. Ježišmarja. Věčná to, stavba. To pak tady mají. Hmm. Bordel. Jakou hnusnou ceduli. Co, jak tohle někdo může navrhnout vůbec a vyrobit? Zakázková výroba. Aha, ještě je tam nějaká nepodstatná věc. Hele. Co? Nic, jsem se přehlídla. Byl pěkný dům. Úřad. Jir. Taková tíra. Borovnička. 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 Hm? Borovnička s malým úřadíčkem. To jo. Asi potom budou mít nějakou sjezdovčičku. Hmm, to určitě budou. No, Borovnička vypadá skoro jako na pomezí Broumovska teda. To vypadá, no. To ani nás sklady. Nezajímá. Počkej. Pěkný. Vidochov. Vidochov, to je ty. Fakt to vypadá trošku jako Broumovsky. Osnado? Hmm? Tak jsme u Náchoda. To je zastávka teda. Borovičky, Borovničky. Osnado. Mám to jí hledat k Náchodu? Můžeme to zkusit. Borovnička. Náchod, východ, záchod jsem zapomněl říct. Aha. Ježiš, tady toho je. Bych to směřovala víc k těm horám. Zbečník. Jako ne k těmhle těm horám. A končiny. Kr Konošovi. Ne, nevíme, kam až jezdí, že? Mhm. No, do Borovničky jezdí. Do Borovničky jezdí se určitě, no. Hmm. Bez děku. Nic, to bude malý, ta Borovnička. Bystré. Ještě koukneme takhle sem. To už ale by nebyl Krakonoš, ne? To nevíš, lidi jsou podnikaví. To je pravda. Je tady Borová. Spy. Spy. Fakt Fine. Spy. Spy. Dobrý, no to my víme, že jsme v Borovničce. Tak jdeme z Borovničky někam dál. Čistička odpadních vod. Hmm, skoro jako kdyby tamhle byl to hřeben Broumovský. Borovnice. Ježišmarja. Borovou jsem tam viděl. Borovnice a Borovnička. Kde se viděl hřeben? No, dozadu. Na obzoru. A to je docela nízký. To nebude ono. To bychom museli být. Nepamatuju Borovničku o tamtuť. Bystré, Petrovičky. Bukovec. Hlavňov. Jívka. Bohdaší. Chlívce. No, žádná Zlíčko, Borovnička. Ale oblíbené Zlíčko. Nic, jedem. Ale chalupa, koupíme jí. Určitě. Je v pořadí. Už tak stá. Silnice 12. třídy. Tak asi bych tady nemusela bydlet. To se by vám ze dvora neřvali a neštěkali psy a z druhé strany nebudou ráceli motorky. Což není jistý, ale...
No, ale aspoň by to nebylo tak častý. Čistička odpadních vod. Nečitelná. Hasiči. Borovnice. Borovnice a borovnička. To je hezký. Všechno je to dlouhý, jak týden před výplatou, tak jako tady v tom kraji to umí být. To je standard, ano. Nejsou to úplně broumovský chalupy. No, ale jako smrdí to tím. Náznaky tam jsou, no. Smíšený zboží. Tady je ZD. No, víme, že jsme v borovničce. Nová... Co to je? Nová paka? Ne, to... No, možná jo. Je tam někde nová paka? To je trochu vejš. Mají tam nějaká paka? To je někde vejš. To je nová paka. Pecka. V tom borovnici nebo borovnička? Aha, borovnička. Borovnička, borovnička a Borovnice. Nice. My jsme jeli kolem kostela. Ne. Ještě ne. Ne, co? To je, takhle z vejšky to vypadá teda jinak, než tady jsme. Tady je obchod. Jedle tady. Obchod. A u toho jsou... No, jo. To moc nesedí. Cože? Jo, už to sedí, Ježišmarja, už to vidím. Ta chalupa tady u toho. Tady to zbylo z nějakého statku, ne? Je tam. Tak, borovnička. 232 obyvatel, mají tam... To je borovice? Asi jo, viď? Součástí je osada Klepš. Klepš. Tak jak nějaký zaklínadlo. Zdravá výživa Dibeo. Dibeo? Co je tady napsáno? Nic. Tam. Tam. Vyrazeno pro parkovacích karet povolení státní zdarma nejvyšší hodina. Dobrý, už jsem se stárla u toho. Hele, tady co to je? Volte obra. Volte obra? Dobře. Mají tady obry? Ježišmarja, to byl teda kreativec, který vymýšlel tu reklamu. Úplně se mi chce brečet z toho. Ty se jmenuješ Obr... Hele, máme program. To se jmenoval nějak Obrfeller. Obrfeller, ježišmarja, tak to je hustý. Teda to je no, hluboký. A Volte obra a měl tam jako obr... Hele, jsme někde v Saigonu, nebo co to je tohle jako? To je hustý, to je Tetris. Já teda nemyslím tu výzdobu, jo, ale na ty reklamy. Obchodní centrum. To je jako tohle hustý. Počkej, prodejna. Ne, to je záruka slibní nízkých cen. Dulekle? Dulehle? Dulehle. Tadle možná na těch, teda tady je to hnusný. No to teda obzvláště. Jakože je to tady hnusný kvůli těm reklamám, jo? To se... Jako město celkem jde, ale... Co tady? Je tady auto žebrák. Hele, žebrák. Nábřeží Hinka Šlosar. Že by to žebrák. Hořovice, cože? My jsme fakt dveře tady. Hořovice. Tak my jsme někde na Broumovsku. Hořovice. Na Broumovsku, na Berounsku. Kam jsi to zapad? Kam jsi to zapad? Já chci zpátky. Dobře, tam tudy se asi nedostaneme zpátky, jo? No asi jo. Jak ses tam dostal? Nevím. Tady, kde to jsme? Když jsme chtěli... No, hele, to jsou Hořovice. No jo, hnusný Hořovice. Teda, pardon. Já jsem nevěděla, že je to takhle hnusný Hořovice. Ale věděla, jsme tam byli. Jsme no, tady ale nevěděli, ne, co tady budeme dělat. Ne všude. No tady na náměstí jsme byli. No to jo. Tak my jsme podle mě tady. Hmm. Za náma nějaká hnusná bedna. Kdysi hezká bedna, možná tohle je nějaký symetrický, to je ono, hele, městský úřad. Jo, to jsme si fotili. My jsme jakli. Tyjo, kde to vašme? Jsme až spíš tady. Hele, ta škodovka před náma. To jo, no. Ne. Tak, Hořovice. To jsme ještě nebyli v Hořovicích. Kresberu. Na kde to sakra? Tam jsem se narodila mimochodem v Hořovicích. Jsme v lese. Hmm. To je výstava sloupů. Výstava sloupů. Teď si povídej. Jo, to je party. A každý jiný, to je multikulty. Vedou od někoho, tadyhle vedou a tady končí normálně. Tak to je nějaký uzemnění, ne? Nějaký uzemnění? To dobře, co ještě nevystoupnou uzemnění, ne? To je 10. To je kruhový objezd pro elektřinu. To jo. To je možná něco experimentálního. Mám to někdo vysvětlí dokon... To je... To je jak nějaký přehrady. Hele. Svařec. Svářeč. Svareč. Svařec. To bude něco, co to je, to velký. Brťový. Brťová.
To je nějaký něco pro papaláše tady, kumovský, to, no, počkej, není tam nějaký, nedá se tam zajet? Ne, to bude něco, Hele, hele, policie, úpravna vody. to je úpravna vody, cože, Cože? švařec? Výrský oblastní vodovod. Výrský? Jsou to brněnské vodárny? Jsou. Ne, to budou to brdské. Brdsky. A tak kde jsi viděla vír? Výrský Jo, oblastní Virský kraj. a vír je, vír, to je s tím Vír, to americký my máme problém. rádi. Jedno je tady to, Švihov. No a to si pleteš, to je No a to tvoje není chyba v vír. hlavě. A Hele, tohle bude vír, dole někde. seč. Počkej, vír není to želivka? Kde je želivka? To je pro Prahu. To není ona, co? Tam už jsme se koukali. Ne, to je pořád ta naše oblíbená Švihov. No, tak nevíme, no. Hele, ležák. Nic, to nech bejt. Počkej. Hele, ale to je zajímavý, já jsem fakt na začátku říkala, že je to něco u přehrady. No, je to taková architektura, no. Ty, oni jde už Žďáru nad Sázavou. Mostiště, mršiště, nebo cože to je? Mostiště. Vrano. Hranov, to už jsme pryč, to už jsme daleko. Tohle asi nebude ona, viď? Pak Ne, to jsou ještě nový mlýny. To už je pryč. Plumlov, co je u Plumlova vlastně? Plumlov. Plumlov. To bude někde v Čechách. Nic no, neznáme přehrady. Brněnský. Co je kocoura? Obchází mě tady kočka. Chce mazlit. 367, hele, to už je lepší. To zase vychází nikam sem. 357. 358. Tak už to není. Hele, vír, vír, vír. Tak silnice nám pomohly. No počkej ještě, jo. Jak to tady vypadá? Tam byl nějaký ten brť. Jo, veď Bert tam byl, to je pravda. Chlum. Horky dvořiště. Pivnice, vír. Polom. Věstín. Nevidím nic. Veselý. Takže to byla špatná stopa. To možná byla, no. My se tady snažíme. Ale to je zajímavý, ty cesty, které z No něj vedou. počkej, ale jak špatná stopa, teď ta silnice jako se nepřemístí, ne? Jo, a my víme, to jsem zapomněl mezi tím. No. 367. 357 je tady. 364. 367. 363. 387. Počkej, stranu zkontroluju. To moc Neskontroluju. neskontroluješ. Tak možná ještě na druhé straně bude ta cedule. Tam už jsem byl. 360. Fakt to nemůže být 357. Může. No my nevíme, kde jsme. Nebo víme? No v tom Brti ne. No to nejsme, tam byla jenom odbočka do Brtě. Tak Brti by byl někde vidět. Brťhof, nebo tak se to jmenovalo nějak. Ty Brďov. Nic, dneska nám to jde zase. Jo, no, Málo paráska. hrajeme. Je to pravda. Tak jsme z formy. Cedule. Hele, jak budeme úplně jinde. Brno. Brno, 387. Štěpánov nad Sázavou. Olešnice, hele, Olešnice. 387 tady ale byla. 388, 387. Ujčov. Jsme asi někde u víru, ty jo. No počkej, co Brťový, tam ještě? Brťový, Tak. Brťový. Tady byl někde ten areál, to bude ono? Ne. No asi Nebude? jo, to je to úpravna vody. Jo. Takže my jsme teďka tady. Jak je možný, že to je úpravna vody? No, tam byla krytá lávka. Počkej, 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 počkej. Tady ta odbočka to je to odbočka na Olešnici. Olešnice, jo. Dobře. Takže by... Jo, dobře. No ten areál tam byl vidět. Jsme až tady. Je tady nějaký pomník? Není.
Co je to za potok? To je potok bezejmenný? Není. Nějakej tí. Brčovský potok. To moc nevypadá teda, ale... Pro boha. Záskalský potok. Je tady ještě nějaký jiný potok. Že bychom jeli sem? Nebo se by byli dál? To se mi nezdá, že bychom byli dál. Sakra, kde je Záskalský potok? Záskalský potok. Aha, tak my jsme tady. Před námi je jez. Asi. Bože. Ježišmarja, tak to bylo to. Pardon, že jste se na to museli 20 dívat. 20 minut. 20 minut. To je teda hrozný. Snažení. Ale dospěli jsme do konce a máme plný počet bodů. Tak aspoň wow. Něco. Tak jo. Mějte se hezky, naschle. Naschle.